Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska si rozebereme zápas Slavie proti Arsenálu, čili odvetu čtvrtfinále Evropské ligy, kde Slavie teda bohužel prohrála 4-0 a vypadla z Evropské ligy v dvojzápase s Arsenálem, teda prohrála 5-1. Je to za mě strašně krutý výsledek, protože Arsenal hrál líp v tom zápase, to se nedá popřít. V prvních 20 minutách, v 25 minutách, nebo v kolik dal ty první 3 góly na Slavii, neuvěřitelně vlítnul. Když Slavie začala kombinovat, tak je zamknul před vlastním vápnem v podstatě a nedovolil jim pořádně rozehrát. První gól Pepeho byl dobře vymyšlený, pak penalta Lacazette, pak gól Saki, který byl po chybě Bořila, a pak čtvrtý gól Lacazette, který byl naopak po chybě Masopusta a po blbým podklouznutí zemi. Ale chtěl bych to zhodnotit tak nějak objektivně a víc to rozebrat. Co se týče výkonu Slavie, tak upřímně prvních 25 až 30 minut bylo tragických. Kombinovali před vlastním vápnem, hráli tak nějak s jistotou. Od začátku hráli s jistotou toho, že mají výsledek 1-1, že jim stačí vlastně hrát na remízu. A to bylo špatně, to říkal Jindřich Trpišovský, že se nesmí stát a že musí si právě na tohle dávat bacha a jít do toho utkání vlastně s čistou hlavou, s tím, jako kdyby to byl úplně jiný zápas. A to se Slavii bohužel nepovedlo. Prostě hráli tak, že máme tenhle ten výsledek v kapse, pojďme to tak ukopat. Arsenal toho využil, na Slavii vlítnul, ukázal, že s individuálníma kvalitama úplně někde jinde než Slavie, a totální přijal, z čehož vzešly 3 góly, z toho jeden bohužel z penalty, ještě ke všemu jeden nebyl uznaný po offsideu Smitha Rowea, čili to mohlo být ještě horší. Ale bylo to teda 3-0 a pak bych řekl, že nějak od 30. 35. minuty se Slavie začala zvedat, začala hrát líp, začala Arsenalu konkurovat, dokázala se dostávat k Arsenalu, k 16, dokázala si tam i něco vytvořit, snažila se být nějakým způsobem nebezpečná, ale bohužel vlastně nic z jejich akcí nekončilo nějakou nebezpečnou střelou, nebezpečnou přihrávkou, vlastně nic si nevytvořili, ani si nevybavuju, jestli Leno musel pořádně vytáhnout nějaký zákrok nebo nějak se snažit, upřímně nejsem si tím jistý. Do druhého poločasu Slavie zase vstoupila velice solidně, ale postupem to začalo upadat a tempo hry zase převzal Arsenal, což vyvrcholilo čtvrtým golem, který teda vstřelil Alexander Lacazette. S troškou smůly pro Slavie, protože Zima tam bohužel podklouznul a nestihl se tak rychle pak dostat do toho souboje, ale to je prostě fotbal. Řekl bych, že pro Arsenal zasloužený postup, protože prostě v tom prvním zápase jasně byli lepší, nevyužili tam své tutovky, a naopak v tomhle tom zápase byli furt lepší, ale využili ty svoje tutovky a tomu taky odpovídalo skóre. Je škoda, že Slavie odchází s takovýmhle výpraskem, protože si začala budovat v Evropě dobrý jméno, ne teda co se týče výkonu nebo zápasu s Rangers, který se dost řeší, ale toho, jak hráli, porazili, že jo, Bayern Leverkusen, porazili Leicester, porazili Rangers, hráli vyrovnaně s Arsenálem, dřív hráli se Sevillou, dobrý zápas, s Chelsea. Tohle všechno dělá Slavii dobrý jméno a to bohužel v tomhle zápase možná trošku utrpělo, protože 4-0 je fakt jako velký debakl. Co se týče ze strany Arsenalu, tak prostě skvělý výkon, dobrý individuality. Saka ukázal, jak je skvělým hráčem, Pepe ukázal, že má svoje kvality. Lacazette ukázal, že je platným útočníkem. Prostě ta ofenzíva se projevila jako skvělý individuality a naopak defenzíva fungovala dobře, kdy Arsenal skvěle zahušťoval prostor, dokázal se přesouvat s míčem a nedával Arsenalu ani tak před svým vlastním pokutovým územím moc šancí k tomu, aby se dostali k nějaký střele, k nějaký nebezpečný šanci, čemuž taky ten zápas odpovídal, protože Slavie snad nevystřelila pořádně na branku nebo nějak nebezpečně nevystřelila na branku. Ještě poslední věc a to je výkon rozhodčího, který tenhle ten zápas, nechci říkat, že úplně zkazil, ale pískal trošku zvláštně. Spousta střetů Slavie, kdy tam šli
třeba do vzduchu a dostali tam loktem něčím takovým, tak pískaný nebyla. Naopak byly pískaný další nějaký jiný zákroky. Třeba mě hodně udivil, když Sima vyskakoval pro balon a Sebajo se tam svalil, tak okamžitá reakce hráčů Arsenalu i samotného Mikela Artety byla absolutně neadekvátní. Sebajo skvěle zasimuloval a Olajinka dostal za tohle to bohužel žlutou kartu, což se mi zdálo takový jako cirkusový, takový hodně zvláštní, ale budiž, takže výkon rozhodčího v tom zápase asi úplně nic moc mohl pískat o dost, ale že o dost líp za mě. Každopádně to bude k dnešnímu rozboru nebo videu všechno. Jestli se vám líbilo, určitě ho můžete ohodnotit lajkem. Do komentáru můžete napsat, jak se vám líbil výkon Slávie nebo jak se vám líbily výkony Slávie v tomhle ročníku Evropské ligy. A ode mě je to teda pro dnešek všechno, takže my se slyšíme zase u dalšího videa.